Na první zastávce musí být nudle. Dozadu a se vrátíme zpátky. Zakončujeme okruh, už jsme začínali, posvěžíme a jdeme k autu. Náš
Druhý den začíná tady, za šílenou cenu. Jsme jeli k chatě Rifugio Auronzo a tady pod kopečky trecíme se to víš. Jsme u vrcholku. Cestě k autu ještě takový krasavci. Završení výletu. Třetí den před posledním výletem. Parkujeme tady u zvonících koníků. Průsmyk. Dnešní cíl. Pokračujeme dál. Tady začíná trošku náročnější část, takový prudký kopec. Pokračujeme schodama nahoru. Tady jsme se osvěžili pramenem horským. Jsme konečně u cíle. Jsme šáhli a teda teče tady úplně brutálně ledová voda. Tady se stéká taková dvojbarevná voda. Tady je taková zaklená pískem a vedle je čistší. A
už jsme na konci. Zase u kraviček. A jdeme k autu. Po jídle jsme ještě zastavili naproti u Lago do Biáčo, takové jezero, kde je vzadu tady taková pláž. Úplně se tam dost lidí, jak jsem vidím. Tady je břeh. Tady sede a tady mám vodu pořád pod kolenama.